Seš dobře, ne? Doufám. Ty vole, hochu. Co? Bude pršet. Já nevím. To fakt? V půlce To hodně? závodu. V půlce. Mám No strategii, a jo, jenom na počkej, setup. chvíli. Load Na car chvíli. setup. Rakousko, yes. Tak, jo. Mám mediumy 17 kol a hardy 19. A setup, jo, Jo, setup já mám, taky. dobrý. Já taky. Tak, jo. Let's go, Já doufám, že dojedu. je Já to se dobré. snažím dojet, já nepotřebuji vyhrát Uuu, teďka. křeč v břiše jsem dostal teďka. Já mám čurání. Kámo, hochu, já kámo, až... Ježišmarja, kámo, se strašně dobře vyseru, kámo, až ten dojedu. Tak doufám, že to nějak nepokazím, abych nemusel mlátit Tomíkovi do volantu. A ten jede na čem? Já On jsem nejede. vyjel. Nejde, on skončil. Proč? Nebavilo ho to. To je debil. Kámo, chce se mi srát. Jaký Vítám máš vás tady to? u dalšího Front videa. brake? Cože? Jaký máš front brake a differential? 58, 55. Občas mi to háže bomby do druhé zatáčky. Ka, co dělá ten bludluky, kámo? Ten blud mě dostal pouští před sebe a teďka kámo mě overtakeuje. Kámo Tomíkovi strašně drhne brzda. Já dám brzdu a on to strašně drhne, kámo, to je strašně nepříjemný. Podle mě to vyhraje Honza, protože má Nekecej. natrénováno. Jakoby on nemá natrénováno, on to prostě jenom hraje furt count. Každý den tak to hraje skoro. No, nebo. Já jsem teďka hrál Roblox, protože vyšel nový pet simulátor, tak jsem to Dá zkoušel. někam Honza, vždycky kámo, když zapnu formule, tak on mi hnedka píše kámo, jestli s ním nejdu hrát nebo něco takového, abych neměl natrénováno, že jo. On kámo mi nikdy nenapíše, jenom vždycky, když zapnu třeba formule, tak on, čau, jdeš hrát. Jakoby něco jiného samozřejmě, že jo, takže třeba Minecraft nebo prostě GTAčko. Hlavně ať nehraju formule. Nebo dneska kámo to, ne, jsem to zapal hnedka, tak jak to jde. Minus teď se mám rozjebal přede mnou. Dělá to chytře, vole. Jo, minus hraje na Alvarče, aby se na ně bacha. A co všichni máte s tím volantem? Nevím. 0,2? To je prostě logitik. 0,5. Super parking, deadmate. Jdem na to. Mám na hovno start. Všichni se mě snaží předjet. Puknul se přede mě. Ta do mě. Někomu uletěl adio, a kus já jsem křídla. zabrzdil. Viděl jsem kus křídla, jak letí, jo. Měna. Ty vole, kam Luky, ty jezdíš jak drak. Až někdo bude ti dát trestný bod za to, že jsem nenechal místo, tak mě tak Luky vybrzdil a já jsem musel ujet ztratě. Kam Luky... Jakoby Luky jezdí tak, že nechává místo, takovým že ti nechává místo na trávě, protože nedobrzdí. Nebo ne, nedobrzdí, protože probrzdí. Tak ti nechá místo na trávě. Dvakrát tě málem sejmu a už jsem pátý, by the way. Já třetí. A Tomáš je sedmý, vole, hezky. Dostal jsem drift jako kráva. Laguješ se? Jo. Možná. To je teplo už ten minus. On má obdáračný hampejn. Nebo jakoby nadávej mu, ale prostě... Za většinu věcí... To je debil! Ach jo. Já jsem dojel. Kámo, ale kdybys viděl prostě... Já jsem dojel. Já jsem dojel. On vletěl přímo do mě. A jsi zničený jako úplně. Jo, úplně. Já si to klipnu a jdu do pitstopu.
A viděl jsi, ne, jak jel? On to prostě do mě natočil. Jo, zatočil do tebe a vletěl přímo do mě. Já se jdu podívat, jak, no, až mi vymění pneumatiky. No, já se jdu podívat, jak to tam vypadalo. No, dámy a pánové, doufám, že se vám to ten díl z Formulí líbil, pokud ano, dejte like, pokud ne, tak taky dejte like, mějte se hezky a ahoj! Můžu půjčit? A skončíme druhým kole, protože mě rozseká mínusko. Já se jdu podívat, kámo, já jdu pryč. Natočil. Já jdu pryč, já jdu asi hrát Fortnite. Jo. Ach jo, na čau. Čau. Ne, že mi to auto nedojede do toho cíle. Kámo, proč fadím Tomášovi? Kámo, já na fakt nejdeši kolo. Já můžeme bouchnout pneumatiky. No ale jakoby prostě na Tomášovi, kámo. Protože mě asi nejbliž výhře. Tomáši, kámo, ty jsi mohl vyhrát, chápeš? Já byl, ale tak kámo, mě to překlouzalo toho už. Hele, druhý jsem byl chtěl být i první. Já chci se odpáhat na tě toho Jardu. Mám, prosím, ať mám jen školu, prosím, jeď. Jeď, mám! Tam masturboval. Prej, mám! Jo. Oh. Jarda 0,4. Jarda, dělej, jeď. Nebrzdi, prosím, mu nahu, prdel. Drž se píču. Držte mu. No to žádám, co asi. Všimáš u nějak. GG. No, počkej, pojď. No. Kam, kdyby bylo třeba jedno kolo, tak bys ho ještě dohnal. Jarda se dostal po... No počkej, jestli bude mít tu penalizaci, tak jsem třetí. A pojď sem drive of the day, protože způsobí se na druhý. And the night was full of terror. Easy. Oh. Driver of the day. Driver of the day, Cigan. Já doufám, že dostane penalizaci ten debil. Já doufám, že dostane penalizaci. Já roklipnou ten Klisa, nebudeme řešit, jo? Tomáše a Honzu. Budeme řešit Adriana, jo? U Furika. Furika? Okay. Ať dostane penalizaci, jo? Prosím. Tyka, bys měl dostat penále za to, co jsi tady řekl. Furika. Ale ty jsi můj teammate a oni jsou tam rádi, že jo? 32 bodů budu mít. To slyším rád? Mě bolí hlava, ty vole, že já jsem kokot zapínal ten PlayStation do prdele. Kámo, proč je... No, přesně tak. Proč je a nějaký Vietnamec, kámo, tlustej? Protože je? To má jako ještě dva lidi rozsekal. Ne, funguje X-ko. Dané, nemáš 0 bodu, máš jeden bod? Já vidím, že mám 0. A já? Já vidím, že mám 0. 19 bodů. Ten má 0. Jardus byl 4x v pitu? Mám nulu. No, Alex má taky poprvé nulu. Jsem byl, jak jsi si poprvé zničil křídlo, pak jsem byl po druhé, co jsi si zničil křídlo a dvakrát jsem měl pit pneumatiky. Kámo, mě bolí hlava, do píči! Ty prášek, lol.